Ráno jsou na startu mraky, tak jdeme ještě později než první den. Ale mraky rychle mizí, tak do toho můžeme naskákat. Hned po startu chytám víc než trojkový stoupák, to se mi takhle brzo ještě nestalo. Cesta pak neskutečně odsejpá. Dostupy jsou dnes asi o 250 metrů nižší než včera, ale mraky jsou díky tomu blíž u sebe. Dělo, ty jsi mě poznal na hóku, jo? Já dneska dám své křídlo. Jednou prosvištím asi 3 mraky za sebou. Dalšímu doletím základně, ani netočím, a jen se přizvednu rovným letem. Slabší chvilku si vybírám útora. Za prvním žebrem klesnu na 1600 a zvednu se až v divokém stoupáku, se kterým se musím vyloženě rvát. Navíc jsem tam s jiným pilotem, tak musím točit doleva. Jo, všem jsem vám to našel, všem jsem vám to našel. Můžete mi poděkovat. Tak jsme na prvním otočňáku. Dneska nejsou tak velký dostupy, asi o 250 metrů menší než včera. Ale zase jsou mraky blíž u sebe, takže kolikrát stačí prostě dotočit základnu, letět k dalšímu mraku, tam se pod něm jenom zvednout a letět furt rovně. Dneska se mi to povedlo takhle asi se 4 mrakama. A měl jsem jednu takovou krizičku, ale pak tam byl úplně mega stoupák, v kterém jsem se teda zubama nechtama udržel. Ale u Tora zase už jsem si myslel, že skončím na zemi, ale díky tomu stoupáku jsem se tam zachránil. Startovali jsme dneska později, protože byly mraky před startem, takže jsme startovali dokonce později ještě než ten první den, ale letí to dneska dobře, i díky tomu, že jsou ty mraky blíž u sebe. Letím dneska na hóku a je to teda úplně super křídlo, já to pak ještě podrobněji rozepíšu, ale letí se mi na něm skvěle. Je trošku jiný než Summit, ale ani lepší, ani horší, prostě jenom trošku jiný, ale letí se mi na něm skvěle, tak doufám, že mě doveze až zpátky do cíle. Kamil mi dnes půjčil svého hóka a letí se mi na něm parádně. Měl jsem od něj velká očekávání, v takovém případě jsem pak často zklamán. Ale z hóka jsem nadšen. Ve srovnání se Summitem jsou řidičky trochu gumovější. Na Summitu reagují pohotověji, ale to není nic proti ničemu, spíš to je otázka preference. Dále má hók tendence mnohem dřív zašustit uchem. Summit mi prakticky neklape, ale když už klapne, tak odejde třeba 1/3 křídla. Opět mi to spíš vyhovuje, protože mi menšími turbulencemi proletím s křídlem v celku a s většími klapanci si poradím. Ale dřívější menší klapanečky u hóku znamenají lepší bezpečnost. Do čeho jsem se na hóku okamžitě zamiloval, jsou držátka pro ovládání na speedu. Jsou malá, na 2 prsty, Summit má na 4, ergonomicky tvarovaná a prakticky do nich nelze zachytit šňůry. Summit má držátka s přesně opačnými vlastnostmi. Také prokladkování B a C pruhů na hóku znamená mnohem lepší ovladatelnost na speedu. Na Summitu křídlo na speedu prakticky necítím a turbulence vnímám leda v sedačce. Letím dnes mnohem méně defenzivně. Netočím každý půlkový stoupák a vždycky si radši počkám na silnější jádro. Na přeskocích taky skoro vždycky šlapu aspoň půlku speedu. Zpátky jsem o hodinu dřív než včera. Těžko říct, jestli to je jiným stylem letu, podmínkami nebo částečně i křídlem. Na hóku jsem ještě víc na spodku váhy než na Summitu, takže plošným zatížením to nebude. Dnes letím až do konce podle mraků, ale mám na ně trochu smůlu. Vás se rozpadnou na cestě k nim, ale když pod ně doletím, tak se tam naštěstí začne dělat nový, takže rozhodně lepší taktika než včera. Nad Droldou už se srovnávám na přistání, protože 2 kilometry na další oficiální přistávačku už nemám ani na dokus.
Ale ještě zabojuji a během 20 minut se půlkovou bublinku po bublince i s využitím ptáků postupně vyhrabu až k použitelnému stoupáku. Tak jsem zpátky za roldanílem. Letěl jsem dneska trochu méně defenzivně, než jak vždycky lítám. Mnohem víc jsem šlapal speed na přeskocích a netočil jsem každý půlkový stoupák, ale pěkně jsem si počkal, až to zesílí vždycky a bylo to super. Doletěl jsem zpátky do roldaníla, kde jsem byl asi ve 13 stovkách, už jsem tam velmi zblízka viděl lidi, jak tam sedají na přistávačku a říkal jsem si, že na ní taky sednu, protože na další, už co byla daleko asi 2 kilometry, tak už jsem to neměl ani na doklus. Ale nad roldou jsem se vyšudlal metřík po metříku s pomocí ptáků a všeho možného. Tak jsem se vyšudlal asi 3/4 hodiny jsem se tam zachraňoval. Tak jsem se dostal zpátky do nějaký letové hladiny. Ale teďko bohužel nastoupila vysoká a vypadá to, že bude konec, protože v rovinách nějaký mraky pořád ještě jsou, ale tam už se s touhle výškou nedostanu. Takže teďko jsem kousek za roldou u Bolívaru a vypadá to asi už na konec. Takže z Bolívaru busík do roldy a pak nahoru. U Bolívaru, což je sousední vesnice, mě nemilosrdně spláchne pacifická brýza. Přistávám na fotbalové hřiště čelem ke kopci.